Táta hrál fotbal, ten mě k tomu přivedl asi s mamkou. S fotbalem jsem začínal vlastně v Žatci, malým město, kde jsem se narodil, v Ústeckém kraji. Začal jsem asi ve 4-5 mezi 4. a 5. rokem. Jenom tak jsem vlastně to byl ještě, když jsme si tam chodili jenom zakopat jakoby, a naučit se něco nového. A od té doby vlastně mi to tak nějak vydrželo. Tu dobu se jezdilo na turnaje halový, ať už venkovní halový nebo tak něco. A jeli jsme na jeden velký turnaj do Chebu, kde byly i takovýhle týmy jako Sparta Slavia. A tam si mě všimli trenéři vlastně, který trénovali stejný ročník, jako jsem byl já. A oslovili tátu, jestli bych si s nima nešel trénovat, jestli bych to tam neskusil. A vlastně mezi 10. a 11. rokem jsem se přesunul do Slávy. Byla to právě Slávie, protože ať už můj děda nebo můj táta, tak všichni fandili Slávy, takže já jsem to tak jako podědil, když to řeknu. Takže můj vlastně jakoby tým v Česku byla Slávy. Byl jsem samozřejmě hodně nervózní, protože vlastně to bylo úplně něco jiného. Těch kluků tam najednou bylo jednou tolik, než bylo v Žadci nebo v Blšanech. A měli, jakoby, když to řeknu, všichni stejnou kvalitu, všichni byli kvalitní, mohli hrát. Takže nebyl jsem si tak úplně jistý ze začátku, když jsem tam přišel. Nikoho jsem neznal, samozřejmě úplně nový prostředí. Musím říct, že to pro mě nebylo úplně jednoduchý, úplně příjemný, protože i tak jako jsem se vždycky, když to řeknu, vystačil sám, nebo mi stačilo pár kamarádů, a najednou jsem přišel úplně mezi nový kluky do jiného prostředí, kde jsem nikoho neznal, takže to bylo, necítil jsem se úplně pohodlně. Nebydlel jsem tam vlastně, my jsme s rodičema se dohodli tak, že já dodělám školu, jakoby, a táta se tomu obětoval asi nejvíc úplně celý tý mojí kariéře, protože mě vozil na tréninky. Ze začátku jsme jezdili vlastně třeba 2-3 týdně. Pak prostě tím, čím jsem byl starší, vlastně já postupoval se do žáků, do dorostu, tak se to muselo zvyšovat, musel jsem tam být prostě každý den a jezdili jsme každý den z toho Žáce vždycky po škole. Jsme sedli do auta, jeli jsme na trénink, po tréninku jsme jeli domů, táta tomu ubytoval i práci, musel potom změnit zaměstnání, aby pracoval v noci, aby se mnou mohl vlastně přes den takhle jezdit. Takže si myslím, že celá rodina se tomu obětovala hodně té mojí kariéře. Ty a její rodiče jste byli nastaveni tak, že budeš chybat profesionální fotbalista? Nebyli jsme tak nastaveni, myslím si, že vůbec jakoby nikdo to nečekal, že bych se mohl dostat asi tak daleko, si myslím, protože i sám musím říct, že jsem nějak nevynikal jakoby v těch, jak to mám říct, mladších žákách, starších žákách, dorostu. Byl jsem takovej prostě normální hráč, který asi byste jako si toho nevšimli, až potom třeba v tom starším dorostu, kdy jsem trošičku vyrost nebo něco takového, začalo se mi dařit. Jsem přešel natrvalo do B týmu, kde jsem dostal profesionální smlouvu. A vlastně potom jsme se rozhodovali, jak to udělat, protože oni už, ty kluci, vlastně, se kterými jsem hrál, tak byli starší, měli už třeba po střední škole. A já jsem ještě vlastně chodil jakoby do čtvrťáku teprve na střední škole. Takže potom se tomu trošku obětovala škola, musel jsem si založit individuální plán, když jsem nechodil do školy, vlastně učil jsem se doma. A půl rok vlastně toho čtvrťáku jsem dodělával takhle dálkově. Od té doby, co mluvíme, tak v Žadci jsem byl útočník, ale od těch 10 let, co jsem přišel do Slávy, jsem hrál střední zálohu. Nebyl jsem vlastně jakoby útočník, hrál jsem takovou osmičku, to byl můj post. A pak vlastně tím, jak jsem narostl, tak jsem se začal víc věřit, udržel jsem víc míčů. Nějak se to pohlo vlastně. A to bylo, ta smlouva vlastně mi asi dodala takový sebevědomí, i když ta smlouva byla jako nic, to bylo prostě jenom, že se muselo dávat vlastně v B týmu. Takže to mi dodalo takový sebevědomí vlastně, že jsem si začal věřit. A já jsem v tom B týmu vlastně byl půl roku, myslím si takhle. Zlomový bylo to asi, že ve Slávii musel jít trošičku cestou odchovanců, protože se v Slávii v té době nedařilo, vlastně hrála o sestup, neměla asi takové finanční možnosti a koukala i takhle na ten B tým. To bylo rok 2012? Jo, kam přišel vlastně trenér Rada, takže vlastně byl nový trenér. Já jsem tam přišel vlastně a přišel jsem mezi hráče, vlastně, na který jsem, můžu říct, odmala koukal jakoby v televizi. A takový splněný sen, ale strašně, strašně nervózní jsem byl, protože vážně to bylo pro mě něco neuvěřitelného, že když mi to trenér rozumoval, vlastně, že se jdu připravovat najednou s A týmem,
a přišel jsem mezi prostě Standu Vlčka, Martina Latku, Lukáše Jaralíma, to byli prostě hráči, Karol Kysel tam taky přišel vlastně v tu dobu. To byli prostě hráči, kteří za sebou měli takové kariéry, o kterých jsem si ani jako nemyslel, že by se mi to mohlo povíct někdy. Takhle ty nejbližší to o mě ví, ty vlastně, co mi nejsou tak blízko, tak to nezjistí, protože já sám jakoby ani nezačnu nikdy konverzace, to by vám mohla říct moje manželka, ta je ze mě vždycky nervózní, když jdeme třeba na, někam na večeři nebo takhle s někým jakoby druhým. A já, jakmile se s ním vlastně neznám s někým dobře, tak jsem takovej tichej. Já vlastně i to, tím, že jsme jezdili jakoby vlastně s tím tátou každý den na tréninky, tak já jsem nechodil ven, nechodil jsem za kamarádama, neměl jsem na to čas prostě. A tak nějak jsem si vybudoval to v sobě, že si vystačím sám, že nemám problém, když budu, já nevím, týden doma sám, tak prostě je to pro mě normální jakoby. A z toho má i moje manželka někdy právě strach, že se nebudu bavit nebo něco takového. A hodně lidí si o mě myslí, že se s nima nechci bavit, ale ono to tak není prostě. Já jenom než se s někým seznámím, tak mi to chvíli trvá právě. A takhle to je i v tom fotbale. Já nejdřív si potřebuji zvyknout jakoby na to prostředí, na ty hráče a všechno mi tak nějak díl trvá prostě. 2012, kdy já jsem se přesunul do A týmu a vlastně první titul, který jsem tam udělal, byl až za trenéra Šilhavýho. Já teďka nejsem schopný říct přesně ten rok jakoby. A takže vlastně je vidět, jak dlouho se ten tým budoval, vlastně, než se něco dokázalo. Ono to nejde udělat prostě v jeden rok, že najednou přijde pár hráčů a najednou se začne dařit, začneme vyhrávat tituly. Ten tým se buduje samozřejmě. Ano, bylo to i díky tomu, že asi potom přišli silnější majitelé nebo silnější sponzoři, kteří přivedli lepší hráče. Ale i tak samozřejmě je strašně těžký ten tým poskládat, aby si ty hráči rozuměli, aby si v kabině rozuměli, na hřišti si rozuměli a všechno to do sebe zapadlo i s těma trenérama a realizačním týmem. Takže ono to nebylo tak. Já když jsem tam přišel, tak jak jsme říkali, hrálo se o sestup. Lidi nechodili na fotbaly, prostě chodilo 2-3 tisíce lidí do Edenu, kde je 20 tisícový stadion. Protože nám se v tu dobu prostě nedařilo a takhle to tam bylo. Ale postupem času se to, jak to mám říct, začalo si to sedat, ať už ten tým, ať už ten styl fotbalu, a ať už ty hráči na hřišti, takže to bylo super a šlo to právě postupně nahoru. Ono, když si pak koukneme i na tabulky, kde jsme končili, tak taky to nebylo, že jsme hned skočili z posledního nebo z předposledního místa na první, prostě tam jsme skončili 8., 5., myslím, a pak se šlo teprve nahoru. Takže to takhle to funguje. Já když si vezmu, mě se tam vystřídalo strašně moc hráčů, tam jediný, kdo tam se mnou zůstal vlastně od začátku do konce, tak byl Škodák, Milan Škoda. Jinak se vyměnil úplně celý tým, pokud se nepletu. Všichni hráči vlastně za ty, já nevím, 7 let, když to řeknu 7-8 let, tak se tam vyměnili úplně všichni, takže to bylo vidět na tom právě, že se ten tým asi potřeboval změnit a i že ten tým vlastně, co tam přišel, tak potřeboval čas na to se sehrát prostě, aby si ta parta sedla, ten tým na hřišti si sednul a to už bych se opakoval, ale jak říkám, já jsem to přežil, dejme tomu, protože tam byly některé situace byly velmi nepříjemné, protože fanoušci samozřejmě tohle nemohli vydržet, my jsme hráli o sestup a kolik jednou nebo dvakrát jsme si ten prostě to udržení v té první lize neuhráli, ani sami uhrál nám to jiný tým, prostě jsme hráli o záchranu, potřebovali jsme poslední zápas vyhrát a my jsme ho prohráli. Nám to vyhrál jakoby jiný tým, že někoho porazil tam v tu dobu. Takže to nebyly to úplně, musím říct, příjemné doby, i když jsem hrál za svůj vysněný klub, hrál jsem první ligu, byl jsem profesionální fotbalista, tak to prostě nebylo lehký. Musel jsem si to vydřít a musel jsem si tohle i prožít, jakoby, když to řeknu takhle, protože ať už tam fanoušci na nás čekali po zápase v kabinách, vlastně před kabinama, nebo se nám nedařilo, prohráli jsme v Jablonci, čekali na nás před stadionem, házeli po nás dlažební kostky. To prostě všechno, nevím, jestli k tomu fotbalu patří, ale prožil jsem si to. Od toho prvního titulu jsme se prostě neustále zlepšovali a více se sehrávali. Ten tým zůstal, já nevím, pár let stejný a tím, jak jsme si na sebe zvykli, prostě viděli jsme, co jeden od druhého čekat. Trenéři tam zapadli dobře, vlastně přišel tam trenér Trpišovský s dobrým realizačním týmem, který nám rozuměli, snažili se nám pomáhat a to si myslím, že platí i teďka, i když už ten tým je zase úplně jiný. Já vlastně od té doby, co jsem odešel, tak už tam znám jenom pár kluků.
A takhle se ten fotbal vyvíjí, takhle to je, prostě je. A myslím si, že za tu dobu, co jsem tam byl já, tak asi byl nejsilnější tady ten kolektiv, správně. Chenk jsme vlastně vyhráli díky tomu zápasu u nich, vlastně kde jsme vyhráli 4-1, pokud se nepletu. A pak samozřejmě jsme narazili na Sevillu, která vlastně to vyhrávala pravidelně, myslím každý rok, tu Evropskou ligu. Tak od toho jsme už taky moc nečekali, ale povedl se nám docela dobrý výsledek, i když musím říct, že tam oni ze hry měli daleko více, prostě ten, na ním bylo znát ten španělský styl fotbalu, kdy drželi balón vlastně a my jsme tam vlastně dostali se do pár šancí a povedlo se nám z toho dát 2 góly. Pak jsme to uhráli, tady ten zápas zase musím říct, že jsme si uhráli doma, vlastně tam se hrálo do poslední minuty, hrálo se tam nastavení a nám se vlastně ten postupový gól podařilo dát v poslední minutě. Takže to byla obrovská euforie vlastně na plném stadionu a tady bylo vidět vlastně, jak jsme přešli od 2000 diváků vlastně, co chodilo na ligu sotva, jakoby tak jsme přišli na plný stadion, který mohl jásat ve 120. minutě, prostě, že jsme postoupili přes Sevillu v Evropské lize. Takže to bylo něco neuvěřitelného, co se nám povedlo. Vždycky jsem si chtěl zkusit zahraniční ligu. To asi rozhodlo úplně nejvíc. Jakoby. Tam to nebylo, že by se mi tam nelíbilo v té slávy, nebo že bych chtěl za každou cenu odejít, ale můj sen potom byl si zkusit nějakou zahraniční ligu. Já už jsem měl vlastně 26 mi bylo, takže už to nebyl úplně takový věk, vlastně, kdy se chodí ven, jakoby, nebo ano, samozřejmě chodí se ven, ale ne do těch top. A už jsem nevěděl, jestli mi někdy taková nabídka přijde, protože mě většinou, když přišla nějaká nabídka, tak to třeba bylo z ruské ligy a nebylo to třeba úplně ten top tým prostě. A takhle najednou přišel samozřejmě klub, který postoupil teda ze série B do série A, ale furt to byla série A jakoby, a to mi přišlo úplně poprvé takovýhle klub. Myslím si, že i moji manažeři se na tom strašně nadřeli, aby mě tam dostali, protože vím, že na tom makali vážně hodně. A já jsem prostě jsem si to chtěl zkusit. Mě nemůžu říct, že by mi v té slávě něco chybělo, ale nevím, jestli bych toho nelitoval, kdybych si to nikdy neskusil na konci své kariéry třeba, nebo kdybych se pak ohlídl prostě za svojí fotbalovou kariérou, tak nevím, jestli bych si neřekl, proč jsem to třeba neskusil, že jsem nešel do té, já nevím, ať už třeba do té italské, nebo kdyby přišla třeba německá, mohlo to být cokoliv prostě. Tak bych třeba toho možná litoval. Samozřejmě bylo to pro mě taky úplně něco nového. Najednou jsem musel schánět bydlení, musel jsem se učit italsky, protože tam nikdo anglicky neuměl. Bylo to pro mě strašně těžké. Vlastně najednou jsem byl zase bez rodiny, byl jsem tam sám, nebo takhle s novejma klukama, který jsem moc neznal ještě v tu dobu. Přestal jsem hrát, začali mě stavět vlastně na jiný post, řekli mi, že tady nehrajou prostě najednou na krajní záložníky, že tady ten trenér bude hrát 4-1-2-1-2. Ať už ten systém to byl jakýkoliv, tak se hrálo takhle a najednou jsem měl zase se učit vlastně jinou taktiku, která tam asi byla úplně nejdůležitější v té Itálii, protože tam prostě jakoby nemáte volnou ruku, že byste se hýbal, kde chtěl, ale prostě když najednou vidíte, že je prostor tam, tak si tam naběhnete. Třeba takhle jsem byl já zvyklý hrát, dejme tomu. A takhle to tam prostě nefungovalo. On, když dostal levej obránce balon, tak já jsem měl přesně určený místo, kde musím být, ať už tam byl protihráč nebo ne. Tak já jsem tam musel prostě naběhnout. A takhle ono to tam fungovalo. Měli to takhle zajetý, jim se v tu dobu dařilo, vlastně postoupili s tím do série A a ten trenér to nechtěl měnit, protože vlastně s tím postoupil do série A. A takhle to tam fungovalo a díky tomu já jsem vlastně nedostával šance, protože jsem na to nebyl zvyklý a už jsem tam nešel úplně mladý a myslím si, že jsem se tomu nedokázal přizpůsobit. Keď si odišel, tak oni se právě dostali do skupiny Ligy majstrů. Je mi to jasné. Ještě vtedy nepodarilo v českých 7 roku, tak lutoval si to nějak? Když se ohlídnu na tu skupinu, kterou dostali, tak jsem toho litoval, protože to byla skupina vlastně, já jsem měl potom oblíbený tým, pro mě byly Barcelona a Dortmund, který oni dostali prostě v té skupině. Ale ono to bylo moje rozhodnutí. Já jsem prostě to rozhodnutí si udělal, já jsem ho chtěl v tu dobu a takže nemůžu říct, že bych toho litoval, protože to bylo moje rozhodnutí, nikdo jiný to za mě neudělal. Samozřejmě s ohledem na to, že dostali takovou skupinu, tak mě to trošičku mrzelo, ale nikdy jsem to nelitoval, protože já jsem si udělal to rozhodnutí, já jsem to chtěl zkusit a nevěděl jsem, jaký to bude do té doby, dokud jsem to neskusil. Já bych tam třeba zůstal v té slávě, mohlo by přijít jiný hráč, já bych třeba nehrál ani v té slávě, mohlo se stát cokoliv, to už nikdo neví, jakoby. A tím, že já jsem si to zkusil, tak vím, co toho fotbalu teďka chci a co potřebuju, co chci a jaký fotbal já chci hrát. Asi díky tomu, že se mi nedařilo v tom klubě, tak jsem to trošku přenášel i domů. Takový to mám prostě, na to si manželka zvykla, teďka si myslím, už doufám.
ale i teďka to změnilo, teda, že se nám narodila dcera před necelým rokem, tak se to hodně změnilo, si myslím, to pak by musela posoudit manželka, ale nemůžu říct, že jsem si to úplně užil, protože jsme bydleli, neměl jsem dokončený byt, vlastně když jsem ho bral, řekli mi, že bude dokončený za 3 týdny, to se protáhlo prostě na asi 6 měsíců, než mi dodělali jednu místnost prostě, takže já jsem měl vlastně byt otevřený, jakoby ani tam nebyly dveře vlastně, byla jedna místnost, která byla fakt úplně holá, ještě otevřená, nebyly tam dveře a vlastně mi jenom zadělali vchod do obýváku, prostě mi tam přivařili takový železní dveře a takhle jsme prostě, takhle jsme bydleli. Takže i díky tomu prostě, že to trvalo takhle strašně dlouho, vykrádali mi tam auto, přišel nám do bytu ve čtyři ráno prostě zloděj, když mě manželka budila vlastně v posteli, tak musím říct, že to nebylo úplně podle mých představ. My jsme vlastně chtěli něco sehnat, jakoby, protože to přišlo strašně narychlo, oni nám to řekli vlastně, že se mnou vůbec nepočítají, nám řekli asi týden před skončením přestupového období, takže my jsme v tu dobu vlastně začali schánit. V tu chvíli se mi ozval trenér Karel Jarlín, že by měl zájem i na hostování vlastně na to půlroční, že bychom si mohli vzájemně pomoct, mě by to pomohlo tomu, abych se rozehrál, dostal se třeba zpátky do repre a i oni potřebovali pomoc vlastně, aby se zachránili. Já už jsem byl rád i za to hostování v té Boleslavi, protože jsem znal trošičku toho trenéra, věděl jsem, že se vracím do prostředí, vlastně, který znám tu Českou ligu a já jsem si to strašně užil ten půl rok, měli jsme tam zase dobrou partu. Musím říct, že i to mi tam trošičku chybělo v té Itálii, ono to tam tak nefunguje, tam prostě si každý otrénuje, přijde na trénink, otrénuje si, udělá svoje a jde domů, prostě jak kdyby tam každý byl sám za sebe, což samozřejmě je, ale prostě ta parta tvoří ten tým, nebo tak jsem to měl já zažitý. A takhle to tam nefungovalo, prostě tam každý přišel, otrénoval, nikoho to nezajímalo ostatní a šel domů. Takhle najednou prostě jsme byli zase s partou kamarádů, i když se hrálo teda o sestup, taky musím říct, s tou Boleslaví, tak já jsem si to strašně moc užil, protože ať už tam před tréninkem, nevím, si sedli, ať už si sedli do posilovny, kde byly televize, pustil se hokej, fotbal, cokoliv tam běželo, prostě zahráli jsme si bago před tréninkem, tagball, ping-pong, tam měli kluci šipky, prostě cokoliv, byla to zase takový to prostředí, který já jsem znal a myslím si, že i o to, že vím, co jsem prožil v té Itálii, tak i o to víc jsem si toho vážil a víc jsem si to užil. Mě to tam zase začalo bavit, chvíle mi samozřejmě taky trvalo, prostě já jsem tam strašně dlouho nehrál zápas, než jsem se dostal do té kondice, vlastně do té fyzičky, vlastně, kterou já potřebuju k tomu, abych tam vydržel běhat 90 minut na té lajně, takže to taky chvíli trvalo, abych se dostal do té svojí pohody vlastně na míči, ale strašně mi v tom pomohl ať už trenéři, tak i kluci, vlastně Mára Matějovský, zkušený hráč, taky mi strašně pomohl. Myslím si, že jo, že jsem se tam dostal zpátky do formy. To rozhodnutí se rodilo tak, že vlastně chodili nějaký jenom takový nabídky, které třeba nebyly tolik zajímavý, jakoby. A pak přišlo tohle a manželka z toho byla nadšená, já docela taky prostě, protože to máme kousek domů, věděl jsem vlastně, že tomu týmu se daří, jakoby vyhrává, nebo hraje pravidelně o titul, vyhrává poháry a zase jsem si chtěl zkusit nějakou evropskou soutěž, co se nám teďka podařilo a jsem za to rozhodnutí rád, že jsem ho udělal. Je to samozřejmě jednodušší, přijdete do klubu, kde se nemusíte teda učit jazyk, kdyby šel zase do jiné země, tak by to asi probíhalo díl ta aklimatizace. A takhle jsem přišel do týmu, kde se mluví převážně anglicky, teda dejme tomu, ale jsou tady Slováci, Češi, když si to vezmu, takže s nimi můžu mluvit normálně, anglicky se dorozumím taky, takže určitě to pro mě bylo lehčí, než když jsem přestupoval třeba do té Breši. A na hřišti mi to trvalo samozřejmě trošičku díl taky, protože jsem přišel vlastně už na herní soustředění a já jsem vlastně do té doby mi nezačal vlastně ani individuální plán, který jsem měl třeba daný od Breši, protože tam je o hodně delší volno v létě, než jsou třeba tady. Takže mě ještě nezačal vlastně ani individuální plán, když jsem nastoupil do přípravy, takže jsem se musel nejdřív připravit fyzicky. Už to bylo na herním soustředění, takže nebylo moc času. A ještě tím, jak jsme začínali dřív, že jsme hráli vlastně všechny předkola, tak to bylo docela náročné, ale myslím si, že jsem to zvládnul docela dobře, že jsem prostě makal, snažil jsem se, kondiční trenéři mi tady strašně pomohli, takže to bylo super. Mi to vyhovuje, když cítím, že mám prostor, můžu si naběhnout za tu obranu, odskočit si něco a hlavně prostě ten střední záložník, když mi to dá za tu obranu, tak já můžu něco připravit, můžu zkusit nacentrovat, můžu vystřelit z první. Z toho jsem dal vlastně skoro všechny góly, když si to vezmu tím, že jsem si naběh za obranu prostě a dostal jsem tam balón. Zvykl jsem si na kluky
A i na fanoušky musím říct, že mě přijali docela dobře, za co jsem strašně moc rád, prostě, že se to stalo. Nevěděl jsem, jak dlouho mi to potrvá a povedlo se mi to docela, nebo nechci říct, mně se to povedlo docela rychle, ale fanoušci mě přijali docela rychle, čehož si strašně moc vážím. Zatím mi tady nic nechybí, jsem tady spokojený, moje rodina je tady spokojená a musím říct, že zatím mi fakt nic nechybí. Doma jako kolikrát mě vytočí nějaká maličkost, prostě pak manželka je z toho hotová, ta se mi směje, protože jsem se nasral. Jako. Jednou vám můžu říct teda příběh, to bylo z doma teda. A my jsme bydleli v pronájmu v Praze, když jsme se sestěhovali, teď už s manželkou spolu, bydleli jsme vlastně v malém bytě 2KK. A strašný vedro, měli jsme ho nahoře, tak jsme koupili takový větrák. Přísám bohu, mě nešel složit, ale já jsem ho poskládal celý a ten poslední kus vlastně, co se dává na tu vrtulku, tak byla přesto taková guma a ta guma to měla držet, ale ona už byla spojená a ona byla strašně krátká a ono to nešlo přetáhnout přesto, aby to zapadlo do té díry. Já přísám bohu, že mi to tak dlouho nešlo a já jsem se pak otočil a manželka mě nahrávala prostě z gauče. Já jsem myslel, že ho hodím z toho čtvrtého patra, tak jsem jí řekl, tak jsem s tím tříchnul vozem a řekl jsem jí, ať si to postaví sama. Tyba, a jenom to, že mě to samotnému nešlo, jakoby, tak to, tam bejt 10 lidí, tak to odnesli všichni prostě v tu chvíli. Jakoby. Ale jenom tím, že já jsem se podíval a ona takhle držela schovaný telefon a takhle mě točila, jak já jsem se nervoval. Ale tady to mám po tátovi, jakoby, ten, když si můžu říct, ten třeba takhle vytrhl lustr, tak jim mu nešel prostě sestavit a sebral se, vytrhl ze zdi, řekl, že ho stavět nebude a jel ze Šatce do Prahy, jel koupit novej, prostě z ničeho nic, jakoby. A to tak prostě je, no, tak se vynervujem pak, a pak je klid, jakoby to za 10 minut, za 5 minut přejde, ale prostě mě, když něco samotnímu, spíš jako se vytočím na tím, když mě to nejde samotnímu vlastně, ať už teda mimo fotbal nebo na hřišti, když mě to samotnímu nejde, tak se dokážu naštvat o hodně víc, než když na někoho jinýho. Teďka, ano, bude jí teďka rok, 17.10. jí bude rok, takže se to hodně změnilo, jakoby od té doby, co mám malou, máme ještě psa vlastně Stafforda, který je 5. Můj běžný den teďka vypadá, že si hraju s malou, hrajeme si se psem, když je hezký počasí, jdeme někam na procházku, jdeme si sednout na oběd. Samozřejmě stávám teď dřív s manželkou máme strašně rádi spánek, takže jsme spali, třeba jsem dokázal spát, než prostě jsem musel jet na trénink, což mi nevadilo, bylo to super, ale teďka stáváme třeba kolem, teď už dejme tomu kolem 8, ale stávali jsme hodně dřív, teďka jsme začali chodit už do těch dětských center nebo do těch heren vlastně pro malou, která si to tam užívá, vlastně ty balonky strašně baví, takže manželka by vám řekla, že se to užívám já, což je pravda, protože jsem čekal tady na ty doby, když si s ním budu moc takhle hrát. A buď vlastně pak má ještě jeden spánek odpoledne, takže budeme před nebo po. A pak máme byt se zahradou, tak když je hezky, tak jsme venku prostě na zahradě. Hrajeme si se psem, teďka si trošku na sebe ještě zvykají, ten pes tou malou, tý hlídáme. Takže tak vypadá můj den asi plus minus. Záleží, co se dá dělat. Když máme třeba den volna, tak jedeme třeba někam na výlet, když to manželka zorganizuje, protože jak už jsem říkal, já jsem introvert, já jsem rád doma, takže to musí zařizovat manželka to nebo vymýšlet. Ale teďka jsme tady našli, byli jsme v nějaký kontaktní, ne zoo, teda chci říct nějaký, na nějaký farmě vlastně, kde jsme si to taky užili, vlastně byli jsme tam skoro celý den, takže to bylo taky super. Jsem rodinný typ teďka.